Talk to me! Cože? Co si to říká? Ty si to hraješ, ty šašku, ty vole. Dostaneš s tím tělkem, ty vole. A v tílku v podzimu, ty Ty vole, vole, venku je zima jak svině, ty vole. To by není zima, ty vole. Co? Mě doma je zima, to by Pojď se, já mám vodu. to mě je zima. A ty bude zima a pojď si na něm tady šaška buze na den. Myslíš, že si Vandame nebo co, že nemůžeš dostat to tady v Teplicích, ty vole. Mě neser. My jsme natočili něco filmu. Jo, to je pan režisér, ty Jo, jo. to je pan Altero. My jsme ikony místní, ty vole. Vole. Chápeš to? Čo Ty jsi měl? neviděl Chobotnici ještě? No. Uvidíš, vole. Neboj se, tenhle rok. No, ale my jsme to tak nemysleli jako zase, jo. Vandame kamarád, jo. No, tak prostě pan režisér to myslel dobře. He, do prdele. Haj se zasranej, skurvený. Dobrý. Ale zabijou jsme. Já Frajera, počkej, že ho uvidím. Střílí, ty vole. Já se bojím. Kde jsou pistoli, ty vole, měl jenom tílko. Jsme mrtví, jsme mrtví. Ne, ty vole, Vandame posranej. Belgičan posranej, jdeme. Kurva. Já to nejdu teda. Taky. Čím má tady granát, ty vole. Z natáčení z Chobotnice. Dělej, hoď ho, a do piče ho zabije. Jo? Ale je po něm. Pojď sem, nebyl v tílku, ty vole. Já mu to říkal, podzim. Aha. Blbeček. Jsi hrál a... Aha, frajer. Myslíš si, že hraje v Expendables, že nemůže hrát u mě v Chobotnici, že odmítl. Chyba, hochu. Vy se asi Přesně tak, neptáš. já to říkal. Vy se jak je roztrucený ty nohy, ty vole. Tu prdel na tu stromě. Jsi tady úplně na mraky. Ty vole. Blbeček. A stejně tě dostanou. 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 Už jsi pobrali?